Ahoj, děti. Strana nadepsaná a prázdný kruh je zakončená třetím cvičením. Pojďme se podívat, co tam budeme dělat. Dozvíme se to v zadání. Přečteme. Vypravuj, nebo také říkej, ale co dál? Tohle je něco nového. Zase požádáme Agátku, aby nám to vysvětlila. Drží v ruce. Paletu a tady je ještě v kroužku A. Tak co to znamená? No, dozvíme se to tady na velkém listu. Agátka drží pastelku, a na obrázku její kamarádka říká: Podle bubliny, auto. Jo, a to slovo auto je tady napsané, a tady je červená pastelka, a červeně a vybarvila. Takže teď už vím. Takže říkej, vybarvy písmeno A. Tak fajn, uděláme to jako Agátka. Tady je ta její kamarádka, říká auto a já červeně v tom slově auto vybarvím to políčko s písmenem A. Dobře, jdeme dál. Tady je další kamarádka s modrou rádiovkou a ta říká co? Anděl. Takže má krásnou modrou rádiovku. Beru si modrou barvu a ve slově anděl vybarvím písmeno A. Jdeme do druhého sloupečku. Tady je Copatá, blondýnka, kamarádka Agátky a ta říká, Mm -mm, květina ne, ani kitka. Podívejte, je tady na začátku A. Jak se tato květina jmenuje? Kdo to ví? Ano, mm -hmm, je to Astra. Takže květiny, tady je zelená barva, tak k přírodě patří zelená. Vezmu si zelenou barvu, vybarvím písmeno A. Jo, a někdo na mě volá, že to není všechno. Astra. Jo, jasný, ono je ještě jedno A úplně na konci. Takže pozor, tady byla dvě A k vybarvení. Mhm. Tak jo, no a poslední, tahle culikata říká, co? Ananas. No, ten žlutý a barva, on je spíš oranžový, dobře. Tak, ale teďka, abych vybarvil A, je na začátku, ananas. Jenže tady je ještě jedno A a ještě jedno A. Tady jsou dokonce tři A ve slově A na nás. Fajn, takže to zkontrolujeme, jestli jsme to udělali správně. Otevřel jsem řešení. Agátka používala jenom červenou barvu. My jsme používali různé, tak to můžeme. Každý to můžeme mít jinak, ale A, auto, ano, Anděl, jedno A. Kytka se jmenuje květina, pardon. Astra, mhm. na začátku, na konci, na začátku, na konci. A ananas, dokonce tři ananas tady taky máme bezvadný. Takže to jsme zvládli a ještě všechno prověříme v interaktivních cvičeních. Tak tady... To už jste dělali, takže pozor, budou se vám objevovat obrázky. Budou to obrázky, jejich slova začínají na A, a vy je zkuste říkat tak rychle, abyste to řekli dřív, než vám zmizí obrázek, nebo já to řeknu. Ano? Tak jdeme na to. Anděl. Auto. autobus, aktovka, ananas, pozor, angrešt, hmm. astra, aktovka, astra, dobrý, to by stačilo. Vezva, takže to jsme si prověřili, stíhali jste. Někdo ano, někdo ne, uvidíme. Tak, máme tady další interaktivní cvičení. Prosím vás, teďka si na chviličku přerušte video, abyste si mohli připravit opět čtyři pastelky: červenou, modrou, zelenou a podle toho, jakou budete chtít, jestli žlutou nebo oranžovou. Ano? Přerušte video a připravte. Výborně, děkuji. Tak, jdeme na to. Ananas Kolega řekl: Ananas. Zvedněte pastelku té barvy, která odpovídá rámečku, kde je ananas. Výborně, zelený. Jedeme dál. Anděl. Rozuměli jste? Anděl. Tak, a teď zvedáte buď žlutou nebo oranžovou, to, co jste si vybrali. Tak, jedeme dál. Astra. Mhm. Červená pastelka je ve vašich rukou? Aktovka. Zelená pastelka? Ano, máte? Výborně. Autobus. Autobus, červená pastelka. Výborně, tak to by stačilo. A máme tady ještě jedno cvičení. Nechte si ty pastelky. Dobře poslouchejte. Astra, ananas, anděl. Zopakují po kolegovi. Astra, ananas, anděl. Kde jsou zleva doprava? V kterém rámečku ty obrázky? Barvičku nahoru. Tři, dva, jedna, teď. Výborně. Tady. Aktovka, angrešt, autobus. Pamatujete si? Aktovka, Angrešt, autobus, barvičky nahoru, tři, dva, jedna, teď. Aktovka Angrešta, autobus je na modrém rámečku, nebo v modrém rámečku. Ananas, auto, anděl. Teď už nebudu opakovat. Mm. Pastelky nahoru. Červený, ananas, auto, anděl. Bodej by nás Agátka nechválila. Zvládli jste to perfektně, takže máme za sebou poslední cvičení na straně nadepsané a prázdný kruh.